Pan Pavel Šén je generálním ředitelem společnosti Assembly Unit. Hezký den, Pavle. Dobrý krásný den vám přeji. Vy vyrábíte a distribuujete naprosto úžasné flexibilní kamenné obklady. Podle mě je to obrovská inspirace nejen pro šikovné kutily. Co to vlastně je? No tak flexibilní kamenné obklady jsou plně ekologický výrobek, který je navíc vyroben z drceného mramoru v nějakých procentech a je do toho přidávána speciální složka jiných kamenů podle toho, jaké by vznikly barvy. Takže je to vlastně přírodní záležitost. Je to takové pružné, měkké a dá se to lepit v podstatě na cokoliv? Ano, dá se to lepit na cokoliv. Původně to bylo vymyšleno na ochranu soklů u rodinných domů, panelových domů, ale my jsme vývojem zjistili, že se to dá nalepit opravdu na cokoliv. Už dnešnímu dní můžu říct, že jsme schopni vylepit to na plech, jsme schopni to vylepit na sklo, jsme schopni to vylepit zkrátka kamkoliv. Výhoda tohoto výrobku je, že jakmile ho nalepíte na klasicky flexibilní lepidlo, samozřejmě daným postupem, tak tento obklad vlastně zkamení. To znamená, já to můžu stříhat, tvarovat a v momentě, kdy to nalepím, tak mi to stvrdne a naprosto perfektně mi to chrání. Ano, ano. Je to taková specialita, že vy vlastně, když se dostanete někde do nějakého mrtvého bodu, kde musíte ustřihnout kraj, tak si ho ustřihnete, nalepíte, to stvrdne a vlastně vy máte i tu výhodu, že takhle to je variabilní na všechny možné způsoby. To znamená, že to mohu používat v interiérech i v exteriérech? Ano, hodně lidí to vlastně používá i kolem krbu, používají to vlastně kolem televizí, za zdí, jakoby interiéry, exteriéry, fasády, kolem oken, všude, kde se dá. A tady je vidět, že máte nejrůznější tvary, nejrůznější barevnosti, dezeny. Tak my k dnešnímu dní máme nějakých 70 barev a 11 tvarů, které jsou teda nejžádanější. Co se týče barev, jsme samozřejmě schopni vyrobit i individuální barvy, ale je to od nějakých 100 metrů pro zákazníka, jo, který by chtěl svoji, já nevím, třeba fialovou. No a jak vidíme i na aplikaci, tak to opravdu zvládne i normální šikovný kutil. No ten systém byl vymyšlen tak, aby si to s prominutím nalepili i ženy. Protože, jak vím, nám mužům se někdy moc nechce, takže ty ženy vlastně, když dají jednoduchý postup a neumí to, a přilepí to špatně, tak se vůbec nic neděje, protože ten vzorek je mrazuvzdorný a je to opravdu pro lajky. Já bych řekl, že i děti by to zvládly. A určitě by je to bavilo. Co když někde bude nějaké vlhké zdivo, jak je to s paropropustností? No, paropropustnost to má. Nevýhodou je, že když někdo použije neparopropustný polystyren, tak to ztrácí efekt. Ale tím, že tenhle výrobek paropropustný, tak zabraňuje tomu, že vám to vlastně v zimě, když by vám tam natekla voda, neodpadlo, neboli mráz to neurve. Jo. My už teď máme vlastně s jednou firmou spolupráci na paropropustných polystyrenech a chystáme vlastně teď ještě paropropustné lepidlo. Úplnou novinku a vlastně, když použijeme tenhle systém, tak jsme schopni odvlhčit celý barák. A jak je to s váhovým zatížením? Tak tenhle výrobek je unikátní v tom, že na metr čtvereční je jeho váha 4,5 kg. Což je obrovská výhoda, protože vy to můžete lepit na jakýkoliv materiál, aniž by vám to upadlo. Nepotřebujete žádné kotvení, žádné jiné nějaké držáky. Jo? Takže my s tím třeba lepíme i podhledy, polystyrenové podhledy, jakékoliv podhledy. A k tomu spárování se vlastně použije to podkladní lepidlo, že? Spárování se provádí tím, že vlastně když se natáhne samotné lepidlo, tak tohle se do toho lepidla jakoby zatlačí a spárování je, nebo lepidlo je samotná spárovací hmota, veme se štětec, vlastně tenhle výrobek se štětcem jakoby ty mezery se protáhnou, no a vy po vlastně dokončení jenom strhnete tady tenhle ochranný papír, který je proti tomu, aby zdal zedník nebo ten dotyčný zašpinil. Takže obklad je po vysparování vlastně dokonale čistý. Kde se s vašimi výrobky můžeme setkat a kde o nich získáme bližší informace? Takže bližší informace určitě získáte na webových stránkách www.flexibilniobklady.cz a my máme po republice dneska už síť vlastně obchodníků,
kteří tyto výrobky vlastně prodávají co by v zastoupení a máme i spoustu už dneska firem, které se zabývají přímo aplikací a realizací zakázek nebo obložení domu, čehokoliv. Pokud by to ten člověk samozřejmě neuměl. Tak pane generální řediteli, já vám děkuji za rozhovor a přeju, ať se vám daří. Moc krát děkuji, já vám taky. Tak vážení diváci, já myslím, že flexibilní kamenné obklady, to je nádherná inspirace pro ty, kteří si rádi hrají a tvoří.